Martin Nejdar mě pozval na takovou zajímavou událost. Petra Klinik. Říká vám to něco? Podíváme se na to. Ono to klišé je takové, že klinika estetické medicíny je jenom o jakémsi vylepšování zevnějšku, není úplně pravda, protože vám tady můžou možná i někdy zachránit život, a to je tím, že si velmi rychle a velmi efektivně můžete nechat odstranit mateřská znamenka nebo pyhy, a to, které mohou vám způsobit nějaký vážný zdravotní problém. Tak tady můžete mít vynikající regeneraci nebo i hojení různých rán, a to pomocí laseru. No a ti, kteří mají třeba i víc kilo, no tak si prostě tady můžou takzvaně nechat vycucat břicho, no to taky není úplně špatný. Slyšeli jste to? Vycucat břicho. Dobrý den, co potřebujete? Hledám pana doktora. Jak se jmenuje? Nejdar. Tak vás poprosím, druhé dveře vpravo dozadu, ano? Děkuji. Vy jste doktor? Já jsem polodoktor. Já jsem mladší doktor. Mladší doktor, ale z Petra Klinik. Z Petra Klinik, mladší doktor. Rozumím. Takže co mám dělat pro to, abych neměl takový jako tady ty airbagy? Ty už tady byl evidentně, ty už je nemáš, že jo? Několikrát, tak to prostě je mám sáčko nejmenší velikosti, který na něm plandá. Proto už tady byl a samozřejmě tady si to všechno nechal prostě od cuca. Tak vepřele s tím. Pokud se toho chceš zbavit, tak se musíš přijít. Jo, a oni už se o mě postarají. Se o mě postarají ve všech směrech. Potkal se tady někoho, kdo je přímo ambasadorem Petra Klinik. Můžete se nám představit? Tak já jsem Petruška, já vás všichni moc zdravím. Petruška. A Petruško, co si tady může někdo nechat takhle jako třeba upravit? Nenarážím na nic. Ne, opravdu myslím to jako vážně, že třeba proč by sem holky měly přijít? Tak tady dokážu snad asi všechno, co já takhle vím, tak třeba zvětšit rty, vyplnit vrásky, různý jakoby kosmetický jako vady odstranit, jasně. Plus i ty zákroky, jako třeba odstranění znamének, zlaminka. Nebo léčba pleti, léčba akné, odstranění tetování, tady je opravdu jako velká škála těch zákroků. Ano. Tak já se vám můžu doporučit třeba ty výplňový materiály, výplňový materiál. To je super. Jako chlap, trošku mám problém s tím, co to vlastně je. Výplňový materiál, no tak to je, když máte třeba vrásku, tak oni vám tam jako dopíchnou nějakou kyselinku nebo nějaký botox a to vrázka jako rychle zmizí. Jasně. Moment, ale jako ve vašem případě to už jako, už. No to je právě ta prevence, že jo? To je prevence. Čím dřív se to tam dá, ta výplň? Ano, tak tím se to jako menší pravděpodobnost je, že ta vrázka se vůbec jako udělá. A já jsem si na vás Petruško všiml, že máte nádherně tvarované nohy. Já si myslím, že tohle zrovna není Petra Klinik. To je ještě příroda. Co to znamená? Znamená to, že člověk musí takzvaně sám makat. Je to tak? No ano, samozřejmě, fitko, běhání, zdravá strava, to všechno je strašně důležité. Slyšíte to? To mě zajímá, jasně, to mě jasně. Zajímá. Jo, to je samozřejmě. To nejdůležitější, že jo? No, to jsem chtěl slyšet, že jo. To jsem chtěl slyšet, a to platí úplně pro všechny. Máte tam něco pro chlapy? Je tam, no. Tak to je pro chlapy, no. No a pro ženy máme tady Rafaelo. A tam jsou ještě jakoby poukazy nějaký slevový tisící. Martin dělá pořád rozhovory. Podíváme se, jak je daleko. Pořád dělá rozhovory. Podívejte. Tak tady máme takový nádherný sál. A to nikdo neřeší, že se někdo může jen tak vydávat za mě, ať na Facebooku nebo na Instagramu, to třeba nikoho nenapadne, nebo že si lidi můžou zakládat ty účty anonymně. Martin dělá už asi 150 tisíc rozhovor a mimo jiné teď zrovna mluvil o sociálních sítích. Jak je to šílené, že spousta lidí se třeba za něj vydává. Martine, i o tom se dneska spolu můžeme bavit. A zkouška sirén. Miloši, prosím tě, můžeš se udělat teďka rozhovor? Cože? Co? Slyšíš mě? Co? Tak děkuju za rozhovor. Nemáte záč. Cože? Že nemáte záč! Jo, aha,
hlavách, že jestli někdo z vás si chce nechat odstranit tetování, nebo nechat rozpustit tuk na břiše, nebo zkusit lifting pro muže, nebo jakýkoliv jinou proceduru, tak klidně řekněte a já moc ráda vás zavedu do našich ordinací, které jsou na obou stranách této krásné terasy a určitě můžete něco vyzkoušet. Ano. Já mám takový problém, nevím, jestli mi s tím pomůžeš, ale já bych potřeboval něco udělat s tím nosem. Jo, to taky zvětšujeme, to je v pohodě. Taky zvětšují nosem? Ještě větší. Podle nosa poznáš kousa. Nechoď radši nikdy bosa. Jo, takhle.